Ahoj, zdravím po týdnu všechny, kteří se narodili pod zemským živlem, tedy býky, kozorhy a pany. Podívám se na krátký přehled toho, co vás čeká teď mezi 12. a 18. únorem. Kdybyste potřebovali pomoct s nějakou vaší situací a chcete se na to podívat do karet, tak navštivte web intuitivníprůvodce.cz. Mám to jako web osobního rozvoje, tak tam určitě najdete i nějaký jiný témata, které vás budou zajímat. A teď se jdeme podívat na to, co vás čeká. V lásce to vypadá na nějakou nespokojenost s tím vztahem. Máte tam výzvu k tomu vzít to do svých rukou a začít jednat, začít něco dělat. Ono to totiž vypadá, že z toho vztahu mizí nějak ta vášeň, ta jiskra, která tam byla, jo? Že začínáte čelit nějakým obtížným situacím. Tak proto je tam ta výzva k zastavení, k zapřemýšlení se nad tím, uchopení to do vlastních rukou. Musíte tam být pány situace, aby se znova zažehla ta jiskra. V práci se mi zdá, že si blokujete nápady, že se moc neposouváte vpřed, nejste tam moc tvůrčí, nejste tam moc kreativní a ono by to mohlo i způsobit to, že si toho někdo všimne a budete na nižší pozici. Zdá se mi, jako kdybyste v práci přišli o nějaký šestý smysl, který by vám říkal, jak správně co dělat. Vy v práci díky tomu, co tam teďkon zažíváte, díky těm energiím, které tam jsou, přicházíte o jistotu, jako by pomalu o pevnou půdu pod nohama. Bylo by dobré, kdybyste do té práce zkusili přinést něco nového. Nějaký nápad, kterým byste mohli trošku víc zazářit, kterým byste na sebe mohli upoutat. Abyste předešli případně nějakým problémům. Jo? Abyste zase zasvítili, bylo o vás vidět a bylo vidět, že jste dobrý. V tom vašem sociálním kruhu to vypadá, že se s někým pohádáte a budete se usmiřovat po hádce. Není to o tom, že byste tu hádku měli vyhrát. Vy to potřebujete jenom jako vyřešit, usmířit. Vy potřebujete dojít i nějakému kompromisu díky tomu. Máte tam vyřešení té situace a můžu říct, že to dopadne dobře. Ve výsledku dlouhodobé situace to vypadá, že jste o něco opravdu přišli. O něco hodně zásadního, o něco hodně hodnotného. Mohlo se to týkat vyloženě hodnotné věci, vztahy, finance. Vy tady teď máte jako férový vyrovnání s tou situací. Tady je to řešení důležité najít v sobě. Podzníst se na ty dopady, na ty důsledky, přijmout to i jako nějakou osudovou záležitost, že jste si tím měli z nějakého důvodu projít, protože vy už to tam úplně nevyřešíte. To není úplně situace, která by se až tak dala napravit. Vy se nad tím opravdu potřebujete zamyslet a začít hledat řešení, jakou jinou cestou zvolit. Jo? Kudy jinudy jít, nebo jak po té cestě vůbec kráčet dál. Může se vám zdát, že už na to třeba nemáte úplně i dostatek energie, dostatek síly, že už vás to obralo o hodně. Jo? Že máte pocit, že už nemáte tu sílu z toho jít dál a nějak to dál řešit, ale je tady dobrý výsledek. Jo? Vypadá to, že na to opravdu přijdete a i když to okolo vás bude hodně divoký, tak to ustojíte. Ale musíte tentokrát jít hodně intuitivně v té záležitosti. Pak najdete řešení pro vaši situaci. Tak abych to asi shrnul. Můžeme se jít podívat na víkend, ale to už pro jednotlivá znamení. Víci, o víkendu buďte radši ve střehu. Vypadá to, že se setkáte s nějakou osobou, která to s váma nemyslí úplně dobře. S někým, kdo lže, vyhledává příležitosti jenom kvůli svému vlastnímu prospěchu. Ten člověk je vlastně sám dost neschopný vůbec něco udělat, takže hledá, kde by mohl... Ono to vypadá, jako když z vás chce vytáhnout prachy. Ten člověk je línej, bez nápadu, není schopný sám nic udělat pořádně, sám nic dotáhnout, ale hledá příležitosti, hledá peníze, kde by se k ním dostal, kde, přes koho. Tady buďte hodně opatrný a velmi dobře posuďte situaci. Máte tady opravdu k tomu takovou výzvu, ať se nad tím hodně zamyslíte. Případně můžete požádat i o nějakou právní radu někoho. Jo, pokud byste o víkendu pracovali, setkáte se s něčím takovým, nebojte se požádat klidně o pomoc někde. Ať ten případ někdo posoudí za vás. Pokud si sami nebudete jistý, nebude na vás působit třeba dobře, nebudete si sami jistý tím, jaký ten člověk má záměr, tak klidně požádejte někoho o pomoc. Jo, ať vám s tím trošku poradí, ať se na to podívá i svýma očima. Tak to máme býky na víkend. Teď se jdeme podívat na pany.
Pany, o víkendu tady máte hodně podobnou situaci jako býci, ale je tady jeden zásadní rozdíl. Je tady člověk, se kterým se setkáte, který vám bude lhát, bude neupřímnej, on jakoby není sám schopný úplně ničeho moc dokázat. Přijde mi to, že se k vám bude snažit nalepit nějakou formou citově, bude s váma manipulovat a zároveň je hodně panovačný. Jo? Ten člověk opravdu chce mít věci pod kontrolou, ale ty záměry tam nejsou úplně dobrý, nejsou čistý, nejsou rizí ty záměry. Tak pozor na takovýhle lidi o víkendu. Teď se podíváme na kozorohy. Teda to padají dneska karty, to vám řeknu. Kozorozy, tady to vypadá na nějaký velký zmařený naděje. Cítím tady určitý citový odklon od někoho nebo od něčeho, na co vám hodně záleželo a vy už jste tomu přestali věřit. Jo? Nebo odkláníte se už od toho, že jste tomu přestali věřit. Ale vy nejste z toho schopní furt odejít. Ono vás to pořád svazuje, vy se tam pořád blokujete, vy se tam v tom furt udržujete. Zajímavý, já tady mám takovou jako zvláštní provázanost v kartách. Nejdřív mi šli ty býci k panám, tam jsem cítil provázanost určitou a teďkon tady cítím u vás zase provázanost pany kozorozy. Jo, se mi ty karty tak jako hezky protočily, přestože byly dost zamíchaný, tak v podstatě na sebe navazujou. Ale přesto v tom všichni máte jiné emoce. Tady bude hodně důležitý se na tu vaši situaci nebo na tu vaši osobu ještě jednou hodně dobře podívat, jo? Hodně dobře zvážit. Ta situace, jste se o ní odklonili, protože jste tam měli úplně jiné očekávání. Ono to mělo jít do úspěchu, který se tam úplně nekonal, nebo do nějakého vyvrcholení, ke kterému úplně nedošlo. Vkládali jste do toho opravdu velký naděje. A došlo tam doslova jako ke zmaření. Ale pořád se z toho nějak nejste schopni uvolnit. Ale mně to tady přijde, že by mohlo dojít k nějaký nápravě v té situaci. Že je potřeba v ní ještě chvilku setrvat. A zkusit jít hodně do sebe. A pokusit se najít nějaký jiný řešení. Jak s tím člověkem vycházet, nebo v té situaci vycházet. Protože ona tam je cesta, on je tam způsob, jak to vyřešit. K tomu, aby se splnily ty vaše původní představy, které jste od toho měli. Takhle bych to asi ukončil. Takhle to asi je celý. Výklad tímto uzavírám. Ode mě je to všechno v tomto týdnu pro zemská znamení. Budu se těšit u dalších videí a nezapomeňte dát odběr. Mějte se krásně.